Jak se dostanete z pohádky do pohádky? V Neplachovicích úplně jednoduše. Na 7. ročníku pohádkového odpoledne jste se ocitli hned v několika pohádkových zastaveních. Prvním úkolem bylo obrnit se trpělivostí v dlouhé řadě čekajících na startu. Trpělivost růže přináší, a tak se postupně všichni dostali k prvnímu stanovišti rybníčku. Můj pán vodník tam sedí a hlídá ryby, ale on je tak špatně hlídal, že se mu všechny pomíchali. A tak my teď musíme ty malé rybáře tady poprosit, aby nám je rozstřídili podle barev. A vodník je za to tak hodný, že jim za to dá zlatou rybku. Na druhé zastávce čekalo na děti 12 měsíčků. Ano, my jsme klasická pohádka Boženy Němcové o 12 měsíčkách. Chtěli jsme tady stvárnit to filmové podání poslední z toho roku 2014, tuším, s Vojtkem v hlavní roli. Nám se to daří, jenom nám 3 měsíce odvolali zrovna na školení, takže nejsme úplně komplet, ale jinak je to všechno super a pasuje to. A jaký úkol děti tady plní? Chceme po nich, aby věděli, jak jdou měsíce po sobě u těch starších, u těch ještě starších, aby nám to řekli pospátku a rodiče, aby nám to řekli pospátku a anglicky, což se nám nedaří zatím, ale ty malé děti nám stačí, když nám řeknou, v kterém měsíci se narodili, no a pak už dostanou odměnu. Šipky zavedly návštěvníky ke 3 bratrům. Tak právě jsme se ocitli na stanovišti 3 bratři a jejich princezen. Co tady děti plní? Děti tady plní 2 úkoly, buď tady můžou sekat dříví, anebo se trefují do balonku, které se potom rozprasknou a pak z toho teče barva. Děti a sekat dříví? No, tak děti většinou pozorují své tatínky, které za ně sekají to dříví a pak dostanou odměnu. Šlo se dále, protože na děti už netrpělivě čekala kořenářka Apolenka. Představíte se nám? Ano, já jsem Apolena. Kořenářka z Apoleninovy zahrádky a tam jsou ti čerti, co mi chodí na tu trávu. A jaký úkol jste si pro děti dnes připravil? Musí hádat bylinky, je to velký problém, protože děcka málo které bylinky znají. Problém mají rodiče i s kaštanem. A můžu se zeptat, doufám, že neházíte děti do té krásné studny. Ne, tam máme lektvar bylinkovi. Už z dálky bylo slyšet popelčinu macechu a tóny písničky Kde pak ty ptáčku hnízdo máš. Budu hádat. Dostali jsme se do pohádky o popelce? Ano, máte pravdu. Ano. Nemusím se bát zlé macechy? Dneska ne. A jaký úkol tady děti plní? Popelka chce jít večer na ples a tak jsme dali jednoduchou úlohu, hrašek do ošatky a čočku do misky. Jelítka zavěšená na plotě a pašík v ohrádce prozrazovali pohádku Dařbuján a Pandrhola. Do které pohádky jsme se dostali? Dařbuján a Pandrhola. A vám je asi strašně špatně. Špatně, hodně špatně. A z čeho? No. Předpokládám, že jste se přejedl. Ano. A víte, jaký, a víte, jaký úkol tady děti plní? Ano, malují zrnice. Prosím? Malují trnice. A můžeme si nějakou jitrničku utrhnout? Ano. Anděl Páně naslouchal, jak děti recitují básničky. Pečko nebo písničko? A co ty znáš nějakou básničku? V Ledovém království byla krutá zima, ale přesto veselo. Dobrý den, je v Ledovém království velká zima? Velká a bude ještě větší. Hážeme sněhovými koulemi. A zvládnou to děti v takové velké zimě? Zvládnou, oni se zahřejou po cestě. Představíte nám vaše osazenstvo? Já jsem princezna Anna. Tady je princezna Elza, princ Hans a sněhulák Olaf. A než se všichni nadáli, byli v cíli. Tam čekala na děti kontrola splněných úkolů. Plná rybka razítek znamenala zaslouženou odměnu. Nejen poznávání pohádek, ale i důležitost recyklace plastu bylo smyslem akce. Tohoto úkolu se zhostil neplachovský vynálezce. K jakému účelu slouží tento přístroj? Dobrý den, tady se nám děti učí recyklovat plasty a jako první otázku dostanou, do jakých kontejnerů se lahev vhazuje, to znamená do žlutých, a potom si vyzkouší pomocí vzduchového děla zasáhnout PET lahví, kterou si přinesli, kontejner na plasty. V areálu střelnice bylo rušno. Klub rodičů při mateřské škole Neplachovice se postaral o hladové a žíznivé návštěvníky. A že bylo z čeho vybírat. Kolotoč, skákací hrad, hudba i stánek s dobrůdkami. To vše nesmělo na dětské akci chybět.
Kdo z přítomných netrpělivě čekal vyhodnocení, se konečně dočkal. Hlasující rozhodli. První věc, kterou bych rád vyhlásil, v tomhletom krásném počasí, vůbec nekvětnovém, se sešlo celkem 260 dětí! První zastavení byl vodík s jménem Herlička a jeho přátelé! Kdo snídá špek a tlustě si ho krájí. A jdeme na druhé zastavení. Druhým zastavením byla pohádka Boženy Němcové a to bylo 12 měsíčků. Tak můžete měsíčci s Maruškou. Rozehnal svá možná stáda, to byli bratři tři. A děcka, zkusíme to. Žili byli bratři? Žili byli bratři? Tři! Kolik jich bylo? Tři! Výborně, to jsou oni. A jejich nevěsty? No a další pohádka, ta probíhala u bývalých dílen, kde byl ten oheň a ty kovadliny, aby tam ti čerti, protože pouze čert ví proč. Čerti, pojďte na to. A kořenářko. Tlustě si ho krájí. A další zastavení bylo velmi zajímavé. To bylo něco o zdravotnictví a bylo to Daš Bojan a pan Drhola. Ne, pardon, Popelka ještě, jasně. Ta Popelce jsem už pouštěl, tak ještě jednou Popelku. To nemůže být nikdo jiný než Kája. Ale nikom nevím, kde jsem ho pustil. A teď toho Karla necháme pět, protože Daš Bojan a pan Drhola nemá žádnou typickou písničku. Pojďte se nám ukázat. Kvocháčku, Daš Bojan a pan Drhola. Opatrně s tou kosou, opatrně s tou kosou. A jdeme do zámku, kde v zámku nám vystoupil ten nebeský z kůru, a to anděl páně. A úplně nakonec, a teď se na to dívám, že vlastně to je jediná zahraniční pohádka, jediná Disneyovka, která nás letos potkala, a to je Ledové království, neboli Frozen. To znamená, že jsme sečetli 260 hlasů. A jdeme od třetího místa. Na třetím místě se umístilo zastavení. Daš Bojan. Tak pojďme, Daš Bojan a pan Drhola. Takže jsou to tři bratři. Takže na prvním místě se umístilo zastavení Ledové království. Přestože anketa měla jednoho vítěze, vítězi byli všichni, kteří dali do akce kus svého srdíčka. V popředí s paní Alenou Hlouškovou. Vždyť naši nejmladší nám to určitě jednou vrátí. Z Nepachovic Lenka Gorčicová.